Fantastická zvířata a kde je Hagrid schovává. Původní scénář. Nebo taky ne. Akt 2. Obraz 5. Interiér u děravého kotle. Rubeus vchází strápen a znaven do hospody, svalí se na barovou stoličku u pultu. Výčepní Tom mu bez caviků načipuje pintu máslového ležáku na účet podniku, nejspíše se mu hocha zželelo. Místnost je zaplavena šumem útržků hovorů ostatních hostů a Rubeus pomalu upíjí. Když si ale všimne, jak 2 kouzelníci odchází ke zdi a odemykají průchod do příčné ulice, kopne do sebe zbytek drinku, popadne své věci a proklouzne za nimi. Obraz 6. Exteriér. Příčná ulice, den. Není tu tak plno, jak tomu bývá před začátkem školního roku. Přesto zde však Rubeus míjí spoustu kouzelníků. Dá se do něj nostalgie. Když míjí obchod u Ollivandra, zastaví se a je na něm znát, že uvažuje, zda zajít dovnitř a zkusit si koupit novou hůlku nebo si nechat opravit tu starou. Obojí by samozřejmě byla nebetyčná hloupost. Pokračuje dál, až nakonec vkročí do vyhlášeného knihkupectví. Obraz 7. Interiér, krucánky a kaňoury. Záběr na Rubeuse, stojícího před pultem, kde mu Madame Vanielová spílá. Jaká drzost, jaká nehoráznost! Madame se přehrabuje v kopě použitých učebnic, které se zde Rubeus pokouší reklamovat, protože už je nebude potřebovat a peníze navíc by se mu v jeho nynější situaci v skutku hodily. Příručka kouzelných slov a zaklínadel se rozpadá. Učebnice lektvaru je něčím politá a divně zapáchá. V odhalování věcích budoucích jsou načmárané jakési sprosté obrázky a kniha pokročilých přeměn má ocas. Detail na Madame, která je již téměř nepříčetná, a rty ji rozšiřuje znechucená grimasa. Odnes si ty krámy někam do vetešnictví nebo antikvariátu. Zkus, já nevím o šálec-stánkaře, ale my jsme slušný obchod. Ven! Obraz 8. Exteriér, příčná ulice, den. Rubeus se šourá zpět směrem ke vstupní zdi, ale cestou jeho pozornost upoutá ještě jedno stanoviště. Za výlohou kouzelného zvěřince mají vystavené žáby a on si je se zájmem prohlíží. Na to ze dveří obchodu vyjde pohledný muž zralého věku v nádherném kabátu a luxusních mokasínech. Od pohledu gentleman, ačkoliv celkový dojem vytříbenosti vkusu kazí jeho neposedné kadeře a ani kravata se znakem mrzimoru se k domodra laděnému outfitu extra nehodí. V ruce drží sáček, pravděpodobně nějaké granule, co si za pochodu uloží do kufříku. Je to mlok Scamander a když si všimne, jak Rubeus okukuje žáby, nenápadně přistoupí k němu. Krásné, že? Rubeus sebou trhne a nechápavě se k mlokovi otočí. Co prosím? Ty ropuchy, podívej na jejich zelené skvrny. Slévají se dohromady a tvoří nepravidelné obrazce, takže každá z nich je originál. A připadá mi jako hrozná škoda, že je ostatní moc nechápou a myslí si o nich, že jsou slizké a odporné. Přitom umí být úžasně mazlivé. Méně oblíbení jsou už snad jen pavouci, vzhledem k nedávným událostem. Záběr na mloka, který se zatváří nadmíru zamyšleně. Následuje záběr na Rubeuse, jenž dělá jakoby nic. Nakonec snímání obou z boku. Nechci být nezdvořilý, ale... Mlok se podrbe na holé bradě, celý roztržitý a zadrhává se, leč zvědavost ho přemůže. Jak je možné,
že se student Bradavic během školního roku za doby vyučování bez dospělého doprovodu jen tak sám poturuje po Londýně. Už nejsem student. A jo, jsem ten, kdo si myslíte, že jsem. Ale neudělal jsem, co oni tvrdí, že jsem udělal. A co Aragog udělal, i když to neudělal. Mrok se zdá být čím dál zmatenější. No, tak teď už to víte, tak mě nechte bejt. Rubeus se rozběhne pryč. Do hlavního obrazu se míchá jiný, černobílý. Zlé vzpomínky. Zastaví se, chytá se za hlavu, když v tom za sebou uslyší Mroka, který utíkal za ním. Počkej, já se moc omlouvám. Nechtěl jsem, nemyslel jsem, četl jsem o těch napadeních. A jsem si více než jistý, že ta zranění nespůsobila žádná akromantule. Na neštěstí bylo ministerstvo k mému vyjádření hluché. Zatímco Mrok mluví, pomalu se přibližuje k Rubeovi. Opatrně, jako by se snažil dostat blíž k nějakému zdivočelému zvířeti. Zabírá to. Poslyš, chlapče, já vím, že se sotva známe, přesto mi věř, že máme společného víc, než bys čekal. Také mě vyloučili. Šlo o takový experiment s Fredkou, který nedopadl úplně dobře a jeden student byl ohrožen na životě. Nebyla to sice moje vina, ale jistě, že to byla moje vina. Měl jsem na ně dávat pozor. Neměl jsem dovolit. Rubeus samozřejmě neví, že je v posledních větách řeč o letě Lestrangeové, nikoliv o Fredce. A stejně ho zajímá něco úplně jiného. Lžete! Z náprstní kapsy vám čouhá konec vaší hůlky. Byl jsem již plnoletý, když k onomu incidentu došlo. Co jste vlastně zač? Mrok Scamandr? Cestovatel a magiozoolog. Možná se ti do ruky dostala moje publikace. Dostala. Fantastická zvířata a kde je najít, byla Rubeova oblíbená učebnice. Však tu jedinou, tedy pokud nepočítáme obludné obludárium, nechtěl u krucánek a kaňourů vrátit. Zjištění, že má před sebou někoho tak slavného, s ním doslova praštilo. Rubeus omdlévá.